Dobré ráno a dobrý den, přátelé. Tak máme tady listopad. Měsíc, kdy máme tmu, pořád a mlhy. No, ale podívejme se tedy na mezinárodní scénu zase. No, začneme takovou smutnou věcí, teda to zapadá do listopadu. Já občas říkám listopadu měsíc smrti. No, ale podívejme se tedy na kanál One India. Tady máme video zveřejněné před 2 hodinami. Izraelské obranné síly čelí největšímu počtu mrtvých. Přes 100 vojáků ztraceno jenom v říjnu. Tak jak Hizballah a Hamas dominují této válce, si představte, takže žádné velké úspěchy postup Izraele, že? Říjen se změnil nebo obrátil v noční můru. Tedy pro izraelské obranné síly samozřejmě. Největší počet obětí byl hlášen v Gaze a Libanonu, dosavadní největší počet obětí. Tak skrývá Izrael opravdové reálné číslo těch obětí? Podle odhadu izraelských obranných sil, tak jeho vojáci utrpěli významné vojenské ztráty jak v pásmu Gazy na severu, tak na jihu Libanonu. Během nedávných pozemních ofenzív tak vlastně došlo k tomu, že to bylo zaznamenán nejvíce smrtící měsíc od prosince roku 2023. Podle zpráv říjen byl svědkem přinejmenším 62 izraelských smrtí vojáků ve srovnání s pouhými 9 zabitými v září. Pákistán popsal izraelské akce jako bezohledné a kriminálnické a vyzval Spojené národy k zásahu. No a zatím 63 celkových úmrtí bylo hlášeno mezi červnem a srpnem. Podle izraelské armády 35 vojáků bylo zabito v jižním Libanonu nebo u libanonské hranice. Avšak Hizballah prohlašuje, že prohlašuje daleko větší počet, konstatuje, že zabili přes 90 izraelských vojáků. V Gaze přinejmenším 19 vojáků zahynulo tento měsíc během pokračujících konfliktů s Hamásem, s hamáskými bojovníky, na severu pásma Gazy. Izraelské ministerstvo zahraničních věcí na své webové stránce uvedlo seznam celkem 780 vojenských obětí. To je, uvádějí nižší počet, tak to možná je i, no, to budou mrtví. Takže včetně 365 vojáků padlých v boji napříč Gazou a Libanonem a okupovaným břehem Jordánu, západním břehem. Irácké tvrzení potvrdilo podporu příměří v Gaze a v Libanonu uprostřed tohoto konfliktu. Izraelské tedy oddělení armádní pro rehabilitaci, takzvané, uvedlo zprávu, že přijalo 910 zraněných vojáků v tomto měsíci, jenom z Libanonu.
Opoziční lídr Jair Lapid odhalil, že od začátku operace Al-Aqsa, tedy hamáské operace, tedy od 7. října 2023, 890 vojáků bylo zabito a 11 000 zraněno. Informace o obětech je přísně kontrolována v Izraeli skrze vojenskou cenzuru. No a teď Netanyahuova administrativa pokračuje v portrétování, v popisu nedávných vojenských útoků jako úspěchů. Navzdory rostoucímu počtu obětí a rostoucím nákladům.